Tak vás opět zdravím po delší době u dalšího videa. A dneska to nebude klasické video nebo herní video, ale bude to jakoby taková moje mini recenze nebo představení nebo doporučení aplikace, možná aplikací pro Android, případně i pro iOS. A možná to bude počátek nové série. A bude se to týkat krypto aplikací. Já jsem už asi před měsícem nahrával na svůj kanál infovideo ohledně toho, co se mnou bylo a svůj plán ohledně tohohle z toho. Ale nikdo se k tomu nevyjádřil, protože to nikdo neviděl, ale chápu, protože jsem dlouhodobu nevydával videa, takže nikdo ani neví, že jsem to video asi vydal. V pořádku, chápu. Takže jsem se rozhodl sám pro tuhle volbu. A první aplikaci, ještě jedno důležité upozornění. Tohle video není sponzorováno, takže to ani není placena propagace, protože kdo by platil nebo chtěl spolupráci s někým, kdo má 33 odběratelů, že jo? Kdo by to asi tak udělal? Takže ještě jednou, tohle není placená spolupráce ani žádná placená propagace. Takže tak. No a začal bych první aplikací, kterou mám jako nejvíc rád, abych to řekl tak nějak dobře. A bude to CryptoTab browser na obrazovce už můžete vidět seznam aplikací, které jsou v Google Play Store pro Android. Jak je to na iOS, nevím, nemám iPhone. Ale jak můžete vidět, tak je tady docela dost. Ta společnost má hodně. A my se dnes zaměříme na tu CryptoTab browser pro level, protože tu já mám. Co se CryptoTabu Lite týče, tak ten neznám, nepoužívám. Ale předpokládám, že to asi bude jakoby čistší verze podle toho Lite. Že tam bude jenom ty nejdůležitější informace k tomu, co potřebujete vědět. Bez žádných reklam a podobných blbostí. A co se CryptoTabu browseru Max Speedu týče, tak tam je to, že v základu máte 2000 že v základu, pokud vím, máte 2000 hashů. V tom pro levelu je 1500 hashů za sekundu. Tady jich o 500 výše. Ale je tam jeden zásadní problém u ní. A sice ten, že k tomu, abyste mohli spustit tu těžbu s tou 2000-kou, tak se za to musí zaplatit. Takže z mojí strany já to nedoporučuji, protože nechci takhle. Ten CryptoTab browser pro level je placený, ale stojí jenom 20 korun. Takže pokud jste ochotní obětovat 20 korun, tak to doporučím víc.
Protože tady to myslím stojí, vlastně ani nevím kolik. Tak, já jsem to v rychlosti stáhnul, takže co se toho maxe týče, tak. Dva tisíce max. Tady máte dokonce, chcete aktivovat těžení zdarma, stáhněte si Lite. Takže pokud nechcete obětovat žádné peníze, můžete si stáhnout ten Lite. Když to tu teda povolím, tak je to tady za 60 korun, ale měsíčně. Jeden měsíc, cena za měsíc. 60 korun. A nebo potom na rok za 30 korun. Akorát, že prostě měsíčně, ne jednorázově. Takže to by byl ten max. No a ono vlastně, když já jsem s tím CryptoTabem, browserem Pro levelem začínal, tak CryptoTab Lite a CryptoTab Max neexistovaly. Takže jsem byl v podstatě, jakoby, pokud jsem to chtěl, tak jsem si zaplatit musel. No a co se tedy toho Pro levelu týče, tak jakmile to budete mít zakoupené a stažené, vlastně když si ještě dáme i novinky, jdem dolů, tak tady 1999, což byla myslím ta nákupní a ta cena za tu instalaci, abyste k tomu mohli mít přístup. Což se dá obětovat, řekl bych, to je jen 20 korun, jednorázově. No a když to otevřete, tak tady máte, můžete hledat webovou adresu, balance, na jaké jste hodnotě, boost, otázky a referrals. Já dám tady v rohu to CCčko. No a tady máte v podstatě, jaký chcete mít procházející profil. Když to zvolím, tak tady máte regulární, light a secure. A u toho najde tu no, v podstatě jenom prostě ty nejdůležitější věci v jednoduchém pohledu. No a potom tady máte dokonce i adblock status, ale to já nepoužívám, protože to mám víceméně jenom na tu těžbu. No a potom už je tady přihlášení, buď Googlem, Facebookem, Twitterem. A ještě nějakýma dalšíma. Googlem, Applem, Facebookem, Twitterem anebo VKčkem. To všechno je k dispozici. No a já si zvolím Google. No a po přihlášení už jsem rovno v tom rozhraní. A vlastně všemu, co je tady k tomu k dispozici. V podstatě samotné. Tlačítko na boost. Na spuštění vaše balance.
Na výběr samozřejmě. Tady pokud přizvete víc lidí, dostanete dvojitý profit. Hodnota aktuální Bitcoinu. Zisky. Tlačítko na affiliate. A potom referál síť. Nebo lidi pod vámi teda. Potom ještě nějaké promolinky, jak to můžete dále sdílet mezi kamarády, přáteli. A potom novinky té společnosti. Sociální sítě, promo materiály a dokonce talentstá, řekněme služba, existuje i pro počítače, ale tam je ten problém, že na to potřebujete mít opravdu silný počítač, čili buď hodně silný procesor, i5 a vejš, u AMDčka nevím, a u Nvidie pravděpodobně asi buď nějaké poslední GTXka, anebo RTXka Avej, 2000 Avejš, aby z toho něco aspoň bylo a dosáhli jste třeba na tu hodnotu těch 1500, což je tady v téhle té aplikaci v základu. Já vám nebudu ukazovat, jak to vypadá na počítači, ten browser, protože to nepoužívám. Protože já tak silný počítač nemám, takže je mi to úplně k ničemu. No a jak můžete vidět, tak já mám natěženo 0,40 1215, což je v přepočtu na dolary necelých 70 centů. Na to říkám dobře. No a co se boostu týče, tak si můžete samozřejmě zvýšit rychlost, ale za to se samozřejmě platí. A máte tady buď délku 1 měsíce, 3 měsíců, 6, anebo dokonce celého roku, 12 měsíců. Ten nejzákladnější X2 je samozřejmě nejlevnější, takže aktuálně za 62,5 koruny. A potom krát 5, krát 10 a krát 15. Několikrát jsem dokonce viděl promo nebo slevy na možnost krát 20 dokonce. Což bylo, myslím, že o něco dražší ještě. Ale to bylo jenom krátkodobě párkrát. No a když byste chtěli to nejvyšší, tak by to bylo 833,33 korun. Měsíčně, i když tady je napsáno 9929,99 za měsíc. Takže, ale předpokládám, že by vám to mělo strhnout měsíčně tu částku 833. Pravděpodobně. No a když bych to teda zvolil, tak je to tady jenom o potvrzení, že kontrol a souhlas, vyjadřujete souhlas s okamžitým uskutečněním zakázky. To teď dávat nebudu. No, řekněme, že bychom si zvolili ten měsíční. Krát 2. Takže dokonce subscribe rovnou. No a když bych se to teda otevřel, tak bych tady měl dvojnásobnou rychlost, nebo krát 2 teda, pro jeden měsíc, 119,99 za měsíc, výběr platby, čím chci zaplatit, nebo jak chci zaplatit, a potom jednou za měsíc vám budeme automaticky účtovat tu cenu, dokud předplatné nezrušíte. A to je tedy všechno k tomuhle.
No a to je k tomuhle všechno. A nic víc, jak tomu víceméně není. No a pokud vás to tedy zaujalo a chtěli byste se přidat, tak v popisku budete mít affiliate link můj. A no a případně i vy sami můžete mít pod sebou teda někoho a čím víc lidí pod vámi bude, tím víc byste toho měli pravděpodobně dostat. Ale to přesně nevím, jak funguje, protože pod sebou aktuálně nikoho nemám. Takže pokud se chcete pode mě nebo ke mně přidat, tak vám dám do popisku odkaz nebo to, co bude k dispozici. A můžete se ke mně tedy přidat. No a kdybych tenhle aplikaci nevěřil, tak vám ji tady ani neukazuju, ani nepředstavuju. Ale já jí věřím, protože vyplácí, už jsem několikrát dostal vyplaceno, minimální hodnota je 0,40 tisíc, nebo 0,401, čehož už jsem já dosáhl několikrát, takže jsem prostě viděl, že to opravdu funguje a vyplácí. Si to občas třeba s týdenním a půl zpožděním, ale přišlo to. A tady teda můžete vidět, že jsem vybíral několikrát. 3000, 6000. Já jsem to párkrát zrušil, protože jsem něco si testoval. Ale jinak opravdu prostě pokaždé to přišlo na peněženku. Takže tak. Ve svojí peněžence bych to asi nenašel, protože tam už mám víc než jen tohle z toho. Ale když tak bych někam mohl hodit případně důkaz, pokud byste si do komentářů napsali, takže tímto můžete psát i do komentářů váš názor, případně otázky, které bych možná snad zvládl odpovědět na ně. No a kdyby teda ta aplikace nevyplácela, tak bych ji ani nedoporučoval, ale díky tomu, že to prostě několikrát už přišlo po těch tisícovkách, nebo pokud jsem to nechal díl, tak to prostě přišlo i tak. Takže kdyby nevyplácela, tak bych ji nedoporučoval. No a co se toho spuštění týče, nebo ještě k tomu spuštění, to spuštění trvá 3 hodiny, nebo jakmile dáte turn on, tak to bude jakoby těžit 3 hodiny a potom se to zastaví, což je docela jakoby na hovno, když prohlížeč v počítači jede neomezeně, nebo může asi neomezeně, a tady musíte každé 3 hodiny klikat, tak je to docela blbý. Ještě navíc, když jste si zaplatili těch 20 korun, nebo kolik to bylo. Takže jako tohle by taky mohlo jít automaticky, i když možná jako chápu, ať zase to nedělá problém s mobilem, i když nemělo by. Ale prostě jednoduše, jakmile dáte turn on, tak tady máte security verification, posunete pucl na to dané místo, nějak jakoby přesně, pokud možno, teď se to nepovedlo. Takže teď, jak přesně, pokud možno. Tak, done.
A jede to 2 hodiny 59 minut. Není to přesně 1500 hešů za sekundu, ta rychlost. Je o něco vyšší, což je i dobře. Je to dokonce 1600. A jede to prostě 3 hodiny a po těch 3 hodinách to zastaví. A vy musíte znovu klepnout. Takže tak. No a co se, a pokud se ptáte, kolik to natěží za ty 3 hodiny, tak při té základní rychlosti krát 1 jsem vypozoroval, že to je mezi 15 a 20, což docela jde. A v podstatě tisícovku mám už teď, nebo 12-15, ale já to nechávám být trošku díl, třeba do, nevím, 2000 třeba. Nebo až tam bude celý $1. Takže tak. Takže to by byla aplikace číslo 1. A já asi udělám samostatné video na druhou aplikaci, protože už teď to má 20 minut. Stříhat to nebudu, nebo mírnou úpravu udělám, ale nic ze zvláštního. Takže nepotřebuji, aby to mělo nutně 30 minut. Takže myslím, že pro tohle video to stačí. Udělám to samostatně. A budu rád za vaše ohlasy, takže pokud se video líbilo, dejte like. Pokud ne, dejte dislike. Pokud chcete něco napsat, můžete dát komentář, zeptat se, dát svůj názor nebo svoji recenzi na tuhle aplikaci. A nejvíc budu rád, pokud to budete sdílet mezi kamarády, přáteli a tak podobně. Abyste třeba i vy to mohli rozjet a potom dali váš link z této aplikace vašim kamarádům a přátelům a mohli si taktéž zvýšit rychlost a mít lidi pod sebou. Takže tak. No a pokud byste moc chtěli, tak mi můžete dát odběr. A dík mám o něco víc. Takže tak. Dobře, tohle to je všecko. Díky za zhlédnutí. Pokud nějaká budou. A já se budu vrhnout teď hned na druhou aplikaci, ať to mám při jednom. A těším se zase někdy příště. Takže se mějte. A ahoj.